jsme Benešově na Poušnici. Opět bez dva akce. Prostě naši panovci nás stihne zklamit. A jdeme si nějak. Prosím, majitele, ještě půl lato, nedokážeš něco vymyslet na
na to, já jsem se rozhodla dneska kutý, normálně celý bar, nemáš tam něco ještě na to odmorku, nedokážeš tam, prostě je tam grilka, jo, dostali se, prostě. Stačí, že zítra budu stát celý jabka, ale ta odmorka je ještě reklána bezpečná, jako nemáš něco na to odmorku, tak vymyslit tam něco, co tam ještě, je tam ještě pechne, nemáš něco na zima? Ale čiče, o těch něco by nejistý. A jinak ono tady mám již tak pětláte, takže když jste jich chtěli zvát, ono si to sejedou. Dámy a pána, aby se to ukončili krásně. Tak na závěr se hodí Admíra. Thank you.